Martina byla klientka, která byla ve věku necelých 60 let a měla strašné dětství. Rodiče ji týrali psychicky a to nedávali vůbec žádnou lásku a to nejen po tu dětství, ale pak i v dospělosti. Když se Martina vdala, tak si našla manžela, který ji týral též, ale pro změnu fyzicky, asi aby toho neměla málo. Martině zemřel tatínek před několika lety, maminka je stále naživu, teď je něco kolem 80 let. A Martina vlastně celý život trpí tím nedostatkem lásky té maminky a chtěla by nějak, vlastně ona to celý život řeší a říká, že to úplně vnitřně zžírá. Dejme tomu, že je to 60 roku, to je úplně nepředstavitelná doba pro mě. A chtěla se zbavit tady toho problému, toho vnitřního zžírání a že se nedokáže srovnat se vztahem s mámou, že ji prostě máma nemá ráda. Tak jsem Martinu poprosila, aby si zkusila zavřít oči a přenesla se do nějaké představy pro ní té nejděsivější z dětství a tam, že bychom začali ťukat. A jí se vybavila vzpomínka, když byla úplně malá, předškolního věku a k ním na návštěvu přijela teta s malým miminkem, aby to miminko ukázala té rodině. A ta Martina si vybavuje, že vlastně ta její maminka vzala to cizí miminko do náruče, s ním tulila, hladila, miminko pusinkovala, něžně k němu promlouvala a jí úplně jako kdyby rvali srdce z toho hrudníku, že ona vlastně od té maminky nikdy tu lásku nepocítila. Tady vidí, že ta máma to dává cizímu dítěti, to pro ně bylo hrozné. Tak jsem ji poprosila, ať se zavře oči, vrátí se zpátky do té situace, právě ta návštěva té tety a co u toho cítí. Takže zavřela si oči a popisovala, že má úplně svírání na hrudníku, že jí máma nemá ráda a to cizí dítě ano, takže jsme začali ťukat, tak jak jsi to ukazovala. Svírání na hrudníku, že mě máma nemá ráda a to cizí dítě ano. A vlastně tahle věta se takhle opakuje a ťuká po celou dobu těch bodů, které si nám Zorko ukázala. Pak jsem klientce řekla, ať si oči otevře, trošku jsem ji rozptýlila a uvedla zpátky do té situace. Svírání na hrudníku polevilo, objevily se tam jiné obtíže, brněly konečky prstů. Vlastně klienti vždycky popisují, když se vrátí zpátky do té situace, na subjektivní jednotce stresu od 0 do 10, kdy 0 je nejmenší problém nebo nejmenší zátěž a 10 je úplně to nejhorší. My to s nimi odťukáme a pak je uvedeme zpátky a oni nám řeknou, jestli se ta subjektivní jednotka stresu zmírnila, nebo zvýšila, anebo úplně odstranila. My jsme takhle postupně odťukávali a odstraňovali ty potíže, naskakovali vždycky další a další. Třeba uvedu příklad, lítost, že jsem na světě sama. Vlastně zase vrátili jsme ji do toho příběhu, té návštěvy té tety, zavřela si oči a pocítila lítost, že je na světě úplně sama, že ji nikdo nemá rád. Tak zase ťukali jsme lítost, že jsem na světě sama, že mě nikdo nemá rád. Celé jsme to odťukali a takhle jsme pracovali pořád dokola a dokola, trvalo to asi 1,5 hodiny a stále jsme se vraceli ke stejnému příběhu, což je na EFT důležité, aby to byl krátký příběh v rozhraní několika vteřin, nelze ťukat celé dětství, ale vždycky jenom nějakou situaci. EFT má právě generalizační efekt, že se odstraněním nějaké potíže se odstraní i ty další problémy. Tak jsme to celé odťukali a Martina potom prohlásila, že vlastně už je jí ta máma jedno. Tak jsem říkala, ano, to je dobře, takhle toho jsme se chtěli dopátrat, ale zkusme si to v reálné situaci. Tak jsem řekla Martině, ať si teď zkusí nějak tu mamku navštívit, oni se úplně moc nestýkali, nebo kdyby slyšela něco na téma máma, dcera viděla film v televizi, jestli to v ní vyvolá nějakou emoci. Nedávno jsem s ní mluvila, říkala, že tohle už je všechno v pořádku, že opravdu má pocit, že jí to je všechno jedno. Úplně to vypustila, říkala, že jí spadl balvan z těla, že je opravdu obrovská úleva, ale že stále cítí takové jakoby potřebu nebo chtíč, aby se té mámě přihodila nějaká situace, aby ta máma poznala, jak ji vlastně trápila celou tu dobu, aby si vyzkoušela, jaké to je a uznala, že se nechovala správně. A teď ta Martina vlastně trpí ještě výčitkami, že té mamce přeje něco špatného. No nicméně teď by Martina chtěla odťukat to, že mamince přeje něco strašného a má z toho výčitky svědomí. Tak
to bude námět na další terapii, ale většinou takovéhle velké obtíže nejdou odstranit na první sezení. Obvykle to můžou být 2, někdy až 3, když je ta obtíž opravdu veliká. Že mám radost z toho, že aspoň něčem jsme jí zatím pomohli a budeme pokračovat dál v terapii.